Vážené dámy, vážení pánové, já s dovolením vypustím oficiální oslovení, protože bych to mohla poplést a někoho oslovit a na někoho zapomenout. Takže vážení kolegové, myslím, že to podstatné už vlastně bylo řečeno dopoledne. Já bych i v rámci šetření času vypíchla jenom pár drobných bodů a navážu na pana profesora Dvořáka, protože on vlastně mluvil o pozitivech celé pandemie. A ta pozitiva tady také byla vyjmenována a já bych ještě jednou chtěla zdůraznit, že vlastně všechna ta aktivita, kterou výzkumné instituce, zdaleka nejenom Akademie věd, vyvíjely, jako šla ze zdola a byla naprosto spontánní. A to si myslím, že tady ještě úplně explicitně nepadlo, že to nebyla vedení těch institucí, ale naopak ti jednotliví vědečtí pracovníci, kteří přišli s tím, že je potřeba, že tohle umí, že jsou třeba molekulární biologové, mají všechno vybavení, tak jenom hod získat ten certifikát. Získat ten certifikát někdy bylo velmi problematické a trvalo dlouho, jako pro to testování, ale to je trošičku jiný příběh. Nebylo to zdaleka jenom testování, čím přispěly výzkumné instituce. To testování samozřejmě bylo nejvíc vidět a nejvíce o něm mluvilo, zvlášť té první fázi. Ale výzkumné instituce, a jistě o tom bude mluvit třeba pan rektor Petráček, se věnovali i třeba vývoji nových ochranných pomůcek. Spousty různých institucí se věnovalo vývoji třeba nových materiálů. To se taky málo zmiňuje, že to byl velký impuls pro vědecké výzkumné instituce se věnovat vývoji nových materiálů, které by v různých fázích vývoje té pandemie byly potřeba a které velmi pravděpodobně budou potřeba i do budoucnosti. Takže to nebylo zdaleka jenom testování. Pak samozřejmě velmi důležitý a velký impuls, který přetrvá i na další dobu do budoucna a zmínil to vlastně pan doktor Konvalinka, Honza Konvalinka Smýlý a pan profesor Hajduch i další, je vlastně výzkum toho viru samotného. Ono to vypadá, tak tady mám nějaký virus a teď se podívám, jak vypadá, ale ono je potřeba samozřejmě kromě toho, že musíte mít vysoce specializovanou laboratoř se všemi těmi pravidly pro vysoký stupeň infekce, tak musíte vlastně i ten virus získat a musíte si ho namnožit a musíte být schopen si ho kultivovat v nějakých podmínkách, abyste s ním mohl jako déle době i pracovat. A samozřejmě to není jenom výzkum toho viru, jak o tom mluvil pan profesor Hajduch, ve smyslu struktury toho viru a struktury teda těch jeho proteinů a případně nukleových kyselin, jakožto cílů možných léčiv, ale je to i vlastně výzkum chování toho viru. To znamená rychlost, jakou mutuje, jak dlouho je v lidské populaci, protože může mutovat jenom prostřednictvím toho svého hostitele samozřejmě a z toho se dá dovodit spoustu zajímavých i evolučních věcí, které se nám velmi budou hodit v budoucnu, protože to z největší pravděpodobností není poslední koronavirus, který nás potrápí. Takže to je výzkum toho viru samotného. A pak vývoj nových metod. Zase už to tady zmínil Honza Konvalinka i pan profesor Hajduch. Já si s panem profesorem ještě netykám, tak ho tady tituluju tak formálně. Byl to velmi jako spontánní a nesmírně rychlý vývoj nových metod, které byly v různých fázích zase potřeba. Nejenom na to testování. Honza Konvalinka zmínil teda novou metodu izolace pomocí těch magnetických kuliček. Samozřejmě těch možností testovat na viru je víc. Honza říkal, že existují dvě, to znamená protilátky pacientů v uvozovkách, které je velice rychle možné otestovat, anebo tedy ta metoda PCR. Ona existuje ještě metoda třetí, na které pracuje náš fyzikální ústav ve spolupráci s Tajvanskou Akademia Sinica. To je krásný doklad mezinárodní spolupráce a je to tedy test, který vlastně na našem fyzikálním ústavu pomocí různých nanomateriálů vyvinuli takový jakýsi čip, na který je možný navázat monoklonální protilátku, ale ne toho, jako samozřejmě ne pacienta, ale udělanou proti některému z proteinů toho viru. Typicky tomu S proteinu, spike proteinu, který je na špičkách teda těch paprsků toho viru. Takže v tuhle chvíli oni to testují to, jak dalece to bude fungovat nemůžu o tom teď v tuhle chvíli říct nic bližšího, ale je to prostě úplně nový přístup a má to všechny ty výhody, vlastně řekla bych, obou těch metod. To znamená, přesně to detekuje virus v těle toho pacienta, respektive jeho nukleovou kyselinu, abych byla přesná, a současně je to velmi rychlý, protože je to test založený na protilátkách a navíc ten čip, když na ně máte navázané monoklonální protilátky a ten test jde negativní, tak ho můžete použít opakovaně, což samozřejmě je taky velká výhoda. Takže tohle je taková určitá naděje, která se pak dá použít samozřejmě nejenom na ten konkrétní SARS-CoV-2, ale na jaký
jakýkoliv jiný virus i bakterie, oni už to mají otestované, myslím, že na salmonelu a podobně, takže prostě to má docela jako daleko sáhlé možnosti. Další věc, která je v současné době ve vývoji a která by toto publiku mohla zajímat, je vlastně vylepšení metody testování pomocí PCR, ale metody, která je kalibrovatelná a hlavně kvantitativní, což jako ty současné metody vlastně kvantitativní nejsou. Tam prostě namnožíte nukleovou kyselinu toho viru a pak ji detekujete. Ta metoda, kterou vyvíjejí tedy kolegové v našem biofyzikálním ústavu, je kalibrovatelná, to znamená, může vám říct i dynamiku, když odebíráte vzorky postupně, dynamiku, jak se ten virus množí a taky kolik v tom vzorku je, protože je, to určitě pan profesor Hajduch potvrdí, v těch vzorcích je velice různé množství té virové RNA a velmi pravděpodobně to není jenom tím, jak byl provedený stěr. Taky velice málo se o tom zatím ví. Takže to jsou ty věci, které se týkají vlastně, řekněme, indukce nových výzkumných směrů, které vlastně ta pandemie teďka vyvolala. A zmínila jsem už tu spolupráci, která je velice podstatná a také bych ráda ještě více zdůraznila to, co jsem teda učinila na té krátké tiskové konferenci a tady bych to velmi ráda zopakovala. Ta pandemie nám taky ukázala, že to je nesmírně komplexní záležitost, že to zdaleka není jenom lékařská záležitost. Je to věc, která postihne celý svět a postihne všechny oblasti lidského života, ať už jsou to nějaké sociální kontakty, které zpětně ovlivní šíření toho viru, nebo samozřejmě ekonomiku, o tom bude mluvit pan profesor Jurajda, to rozhodně není moje parketa, tak se k tomu nemůžu moc vyjádřit, ale postihne to třeba i věci, které hned nám nedocházejí, třeba právní normy. Naši kolegové z Ústavu státu a práva vyrobili takovou jakousi v uvozovkách kuchařku pro lékaře, kdyby byli postaveni před to velmi nešťastné rozhodnutí, že mám, uvádím příklad, 5 respirátorů, ale 10 lidí, kteří by ho potřebovali, podle jakého klíče to mám vybírat, aby to bylo v úvozovkách spravedlivé a abych já jako lékař se nedostal do nějakých problémů, což samozřejmě i ty právní problémy tam se na to navazují. Takže to je celá široká škála věcí, včetně toho, že zase uvedu tady příklad z Akademie věd, náš Ústav pro soudobé dějiny od samého začátku, co byl vyhlášen nouzový stav, což bylo myslím 13. března, velmi pečlivě zaznamenávají, nahrávají na magnetofon všecko, prostě co se dělo, kdo co říkal, jak různí lidé v různých sociálních skupinách na to reagují, dělají to, čemu se tak nehezky říká orální historie, ale myslím si, že by z toho mohly pak potom být docela zajímavé závěry a hlavně jeden chytrý pán, filozof, řekl, vlastně teď to budu parafrázovat, že když se člověk nepoučí z vlastní historie, tak je odsouzen k tomu ji opakovat. A já si myslím, že tady je strašně důležité, abychom se z toho co nejvíc poučili. Tak to byl takže i sociální a humanitní vědy, když by to člověka na poprvé hned nenapadlo, tak byly velice a budou ještě velice důležitou součástí vlastně naší reakce a našeho vyrovnání se s tou pandemií. No a několikrát tady padlo, že věda je investice do blízké i vzdálené budoucnosti. Já bych to 100krát podepsala a myslím si, že tahle ta pandemie opravdu v detailu ukázala, jak je strašně důležité, že naše země má relativně rozvinutou vědecko-výzkumnou infrastrukturu a teď to nemyslím ve smyslu konkrétních infrastruktur, ale infrastrukturu na úrovni celého státu. A že tam jsou tedy ty motivovaní lidé, on to velmi hezky Honza Konvalinka shrnul v tom svém shrnutí, a že je to naprosto klíčové pro to, aby ten stát opravdu se mohl bránit problémům, tedy typu nějaké třeba pandemie, virové, bakteriální, jakékoliv jiné, ale ono se to dá aplikovat i na nějaké velké katastrofy, třeba nevím, výbuch sopky nebo tsunami nebo něco takového, že na to se vždycky navazují pak zdravotní problémy, ekonomické a tak dále. Takže ta vědecko-výzkumná infrastruktura je naprosto klíčová. A aby mohla být klíčová a plnit tu svoji roli, a jakože vědeční pracovníci ji plnit chtějí, to se ukázalo tady tou spontaneitou té reakce naprosto jednoznačně, tak potřebují pár drobností. Potřebují velmi stabilní prostředí. A to stabilní prostředí se dá docílit jenom tím, když, a to už je mimo vědeckou komunitu, i když to pořád dokolečka opakujeme, vhodným poměrem mezi institucionálními a účelovými financemi. Ona je pouze ta instituce stabilní, která má nějakou prahovou anebo ideálně vyšší hodnotu toho institucionálního financování. Já nevím úplně přesně, jak je to na vysoké škole, ale v akademii ten průměr je okolo 35%.
% což je z institucionálního financování, což je zoufale málo. Ono to totiž odčerpává síly. Ty instituce si získají peníze na svou práci, ale jsou na krátkodobé projekty a ti nejlepší lidé, kteří jsou schopni vymýšlet a koncepčně výsvědeckou práci, nedělají zjednodušeně nic jiného, než že píšou dokola granty, zprávy za granty, administrují granty a tak dále a tak dále. Já tím vůbec nesnižuji účelové financování. Tady jde opravdu o ten poměr. A ten je v našem případě teď velmi špatně nastavený. Tak to je jedna věc, která je důležitá a je důležitá právě pro stabilitu té výzkumné infrastruktury. Že jsme tady říkali, že chceme opravdu všichni i vysoké školy být takovou tou spolehlivou zálohou, protože naším úkolem není dělat rutinní testování a rutinní práce. My máme ty věci vymýšlet a poznávat. Ale když nastane takhle krizová situace, tak samozřejmě je naší povinností dělat ty věci tak, jak jsme je dělali. A ukazuje se taky, a teď teda to je moment poslední, kde si trošičku přihřeji polívčičku za Akademii věd a dělám to v dobrém a nikoli jako opozici vysokým školám. Akademie věd je u nás v naší zemi jediná výzkumná instituce, která s výjimkou klinické medicíny pokrývá všechny vědní obory. Takže my jsme vlastně mohli velmi pružně reagovat i tím, že ty ústavy mohly být propojené a mohli jsme se vzájemně radit, možná rychlejiš než specializované vysoké školy. To je jedna věc. Ukázalo se, jak velmi špatně se dá udělat hranice mezi základním a aplikovaným výzkumem. To se týká stejně vysokých škol jako Akademie věd. Takže to vůbec není nic specifického pro Akademie věd a je to věc, která myslím si, že taky v té určité retorice i možná trošku v rozdělování financí výzkum u nás trošičku, nechci říct brzdí, ale jistým způsobem prostě činí to komplikovanější věčné dohadování, jestli si můžu zažádat o tenhle grant, protože jenom na aplikovaný výzkum a jestli to, co já dělám, je opravdu jenom aplikovaný výzkum. Tady se ukázalo, že to je kontinuální proces a některé věci, které byly ryze objevem základního výzkumu, se během pár týdnů pod tlakem těch okolností dostaly do naprosto jasné aplikace. Taky tady o tom byly zmínky, tak nechci vůbec o tom mluvit dál. A myslím, že tady není Petr Dvořák, já jsem si měla zachovanou nakonec nechanou takovou jednu drobnůstku, že opravdu u nás jako už vycházejí velmi pěkné práce a myslím si, že budou ještě vycházet a že ono není jaksi, řekla bych asi, tím cílem vyhrát a být první, kdo má 10 publikací o covidu, ale smyslem je, aby ty publikace k něčemu byly. Tak já vám děkuju za pozornost. Vážená paní předsedkyně, milé kolegyně, milí kolegové, vážení účastníci této velmi zajímavé konference. Na úvod bych chtěl říct, že pod titulem dnešní konference je výzkumná infrastruktura jako součást kritické infrastruktury státu. Já podobně jako paní předsedkyně tohleto sousloví chápu šířeji, nejenom z toho pohledu, jak říkal pan doktor Hrušák, konkrétní infrastruktury, ale vše, co máme k dispozici pro realizaci špičkového výzkumu ve všech institucích v naší zemi. To znamená bez rozdílu Akademie věd i vysoké školy, případně rezortní výzkumné ústavy. Česká konference rektorů to chápe podobně a na své vlastně červnové konferenci plenární konstatovala, že české vysoké školství prokázalo, že splňuje tuto definici a že investice do lidského kapitálu ve výzkumu by měla být zejména v období překonávání následků koronavirové pandemie nespochybnitelnou vládní prioritou. To je, myslím, hrozně důležité zdůraznit. Sem přirozeně patří také podpora vysokého školství jako celku a pochopitelně dalších součástí české vědy. Na tom se shodují i předsedové akademických senátů, kteří mimochodem minulém týdnu zasedali na univerzitě v Pardubicích a potvrzují i tyto závěry. Kombinace vzdělávání a systematického pěstování vědy je naprosto klíčová pro výchovu nových generací badatelů a obecně i tvůrců. Bez nich se neobejde žádná vyspělá společnost. Řekl bych, že to je přímo esencí toho názvu The Country for the Future, který používá vláda a zmiňoval jej i samozřejmě místopředseda vlády Karel Havlíček při svém dnešním dopoledním vystoupení. ČKR zejména oceňuje angažovanost studentů v dobrovolnické činnosti a poskytnutí vědecko-výzkumného zázemí univerzit, které prokázaly operativnost, inovační schopnost a připravenost se plně angažovat při řešení celospolečenských problémů.
Ten výčet aktivit vysokých škol je rozsáhlý a podat trošku reprezentativní přehled by asi zabralo více času, než mi organizátoři této pěkné konference vyhradili. Takže to nechám na těch odborných příspěvcích, které budou ještě následovat, a velmi zajímavé příspěvky jsme slyšeli i dnes dopoledne z úst pana docenta Honzy Konvalinky a pana profesora Mariana Hajducha. To, co bych chtěl zdůraznit, je, že se zapojili nejen vysoké školy působící v tradičních vysokoškolských centrech, ale prakticky všechny veřejné vysoké školy v celé zemi. Některé příběhy jsou známé a dobře medializované, jiné teprve hledají cestu do obecného povědomí. Co však spojuje všechny tyto příběhy, je tvořivost, adaptabilita a hlavně také sounáležitost a vzájemná ochota pomoci všude tam, kde je to jen trošku možné. Z tohoto pohledu prakticky neexistuje hranice mezi obory. Velká pozornost se samozřejmě soustředí na testování COVID-19, ve vývoj potenciální vakcíny, na projekt chytré karantény, a nespochybnitelnou důležitost mají samozřejmě také technické vědy, které přináší nové materiály pro náplně protektivních filtrů, unikátní obličejové masky, vyráběné technologií 3D tisku, plicní ventilátory, speciální ochranné štíty a obleky a příprava dezinfekčních pomůcek a roztoků. Nejen o tom bude jistě hovořit rektor ČVUT pan docent Petráček. Významné jsou samozřejmě také společenské vědy. Je velmi důležité, abychom se dokázali bránit ekonomickým krizím. Aby co nejméně lidí přišlo o práci. Aby se lidé nedostali do dluhových pastí. A obecně, aby se naše ekonomika rychle navrátila na vzestupnou trajektorii. V těchto věcech se jistě zmíní ve svém vystoupení profesor Štěpán Jurejda. Abych však nehovořil o České republice, chtěl bych zmínit, jak je vnímán dopad pandemie na univerzitní sektor ve světě. Komentář v červnovém čísle časopisu Nature si všímá opuštěných poslucháren a obecně obtíží, které přináší distanční výuka. V kombinaci s vízovou politikou to nepochybně povede k dlouhodobějšímu odlivu uchazečů o studium ze zahraničí, což se samozřejmě promítne nebo může promítnout ve výrazném poklesu disponibilních finančních zdrojů pro výzkum. Vidíme to například ve Spojených státech, kde třeba vidíte, že prezident měnil stanovisko vzhledem ke studentům, kteří podléhají vízové povinnosti a tak dále. Týká se to částečně i nás, pochopitelně. Pozitivní stránkou podle tohoto komentáře může být i příznivější změna vnímání univerzit jako institucí důležitých pro společnost. Právě třeba v souvislosti s bojem v pandemii. Co v komentáři zmíněno není, ale má pro budoucnost vědy nesmírný význam, podle mého názoru, souvisí s mezinárodní mobilitou. Věda je ze své podstaty mezinárodní. Nemůže to být jinak. Omezení plynoucí z poklesu zájmu o studium v zahraničí z důvodu celosvětové pandemie je ohrožení samo o sobě. Nedopustme, aby naše vlastní ochranná opatření způsobila ještě další odliv zahraničních studentů a potenciálních budoucích badatelů. Podobně jako se přímá výuka ve všech oborech nedá nahradit z podstaty věci výukou distanční, tak se ani špičková věda nedá dlouhodobě pěstovat v izolovaném prostředí bez přímé osobní interakce se zahraničními pracovišti. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vás tady rád přivítal jménem Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. And I would like to welcome you not only here in this plenary hall, but as well all our colleagues from the European Commission, which are online. And I hope that the interpretation is going well and that the transmission between Prague and Brussels is okay as well. To je důvod, proč moje prezentace je v angličtině, ale já budu mluvit česky, ale věřím, že to společně takto dvojjazyčně zvládneme. Rád bych se tady zaměřil na oblasti, o kterých ještě nebylo plně hovořeno,
a sice na oblasti částečně ekonomické. Připravil jsem si několik slajdů, které vlastně ukazují vývoj za posledních 10 let, vývoj financování, výzkumu a vývoje v České republice. Konkrétně tady vidíme slide těch celkové struktury výdajů na výzkum a vývoj. Vidíme poměrně příkrý nárůst soukromých zdrojů do výzkumu a vývoje, ale z čehož mám taky radost, postupné zvyšování těch národních zdrojů. A ta růžová křivka, to je křivka, za kterou je zodpovědná má sekce, to je křivka evropských strukturálních a investičních fondů. Křivka je to z toho důvodu, že samozřejmě v případě programového období se pohybujeme v určitých vlnách a je logické, že těch největších výdajů je vždycky dosahováno spíše ve třetí třetině programového období, kdy ty velké investiční akce jsou rozjeté. Takže to je jenom na vysvětlení, proč tady ten pík v letech 2012, 13, 14 a za roky 2019 a 20 už budeme opět v píku novém. Strukturální fondy pomohly velmi významně ovlivnit výzkumnou infrastrukturu v České republice. Přestože můžeme spochybňovat nebo kritizovat byrokratickou zátěž, tak opravdu objem finančních prostředků pomohl mnoha výzkumným organizacím najít nový směr, najít nový raison d'être a posunout se na světovou špičku. Když se podíváme na takzvanou adicionalitu, tedy tu přidanou hodnotu, zjednodušeně řečeno, tak vidíme, že vedle firemních pobídek je to právě výzkum, který byl podstatnou měrou ovlivněn a formován za posledních 10 let právě strukturálními fondy. Podobně oblast vysokých škol. Když se podíváme na výzkum a vývoj, respektive výdaje na výzkum a vývoj na vysokých školách ve vysokoškolském sektoru, vidíme opět za posledních 10 let více než dvojnásobný nárůst v absolutních číslech, ale zároveň tady vidíme podobně jako v případě té růžové křivky tu světlemodré sloupečky, které ukazují ty dodatečné zdroje, které plynou z evropských strukturálních a investičních fondů. Opět i toto je velmi podstatný a nezanedbatelný aspekt financování českého výzkumu. Víte, že v minulosti z OP VAFPI tady vzniklo 48 takzvaných VAFPI center, 8 center excelence a 40 regionálních výzkumných center. Ty projekty byly ukončeny v roce 2015, v současné době dobíhá jejich udržitelnost, dobíhá také národní program udržitelnosti, tedy samostatný šuplík na financování jejich provozu. A já jsem velmi rád, že valná většina z nich skutečně obhájila svoji existenci a nalezla si takové zdroje, které v rámci výzkumných organizací, do kterých spadají, jim umožní i další návaznost jejich činnosti. Myslím, že toto je velmi jasný důkaz toho, že tato centra prostě fungují a že nám ovlivňují výzkumný ekosystém. Výzkumná centra, respektive intervence z OP VAFPI umožnila vznik na 4000 FTE. Jenom pro představu je to zhruba 10%, tedy o 10% se navýšil počet zaměstnanců ve výzkumu a vývoji v České republice. Toto je poměrně opět zásadní číslo, které, jak vidíte, i distribuci v krajích, jak si koresponduje s tím, kde ta jednotlivá výzkumná centra vznikla. Praha tady není, byť je to spíše schematické odlišení, protože Praha jako vysoce rozvinutý region v minulém programovém období nemohla být příjemci intervencí. Velmi rád mám dva následující grafy. Tady tento ukazuje, jak instituce, které mají takzvané VAFPI centrum, využili, respektive jak se jim zvýšil ten výzkumný, respektive jak se jim zvýšily výstupy výzkumu. Ať už se týká publikovaných článků, to je ta modrá čára, patentů, ta červená, nebo průmyslových a užitých zdrojů, vzorů, pardon, to je ta čára zelená. To znamená, jasně tady ukazuje, jakou přidanou hodnotu pro výzkumné organizace mělo a stále má, jestliže jsou nositeli infrastruktury, naschvál použiju ten obecný pojem, která byla financována z evropských fondů. Stejně je to v případě úspěšnosti v Horizonu 2020.
respektive v rámcových programech. Protože když se podíváte, tak ten rozdíl úspěšnosti institucí, které měly či realizují intervence z evropských strukturálních a investičních fondů a které ne, je téměř čtyřnásobný. Což opět, jako můžeme se samozřejmě bavit o tom, že toto není kauzalita, možná to není ani korelace, nicméně je to určitý jev, který na těchto institucích je jasně pozorovatelný jaksi z pohledu té makroúrovně. Ve stávajícím programovém období, které se nám blíží do svého finále, protože víte, že díky pravidle N+3 budeme končit až za 3 roky, ve výzkumu a vývoji jsme podpořili na 500 projektů za 40 miliard korun. Nestavili jsme žádná nová výzkumná centra, nestavili jsme tedy nové centra excelence, ale zaměřili jsme se na rozvoj jejich, na jejich materiálně technické zabezpečení, na excelentní výzkum, na práci s lidskými zdroji a co bych tady chtěl zdůraznit, především na podporu velkých výzkumných infrastruktur. Pan rektor už tady zmínil otázku mobilit. Jsme velmi rádi, že i OPVVV velmi výrazně přispělo k internacionalizaci českého výzkumu. Vidíte, že zhruba ty příjezdové a výjezdové mobility jsou zhruba ve stejných číslech, to znamená atakují nám 500 osob, které jsou velmi zajímavě rozloženy do jednotlivých zemí. Asi nepřekvapí, že na prvním místě je právě Německo, vzhledem k blízkosti geografické, ale i konec konců výzkumné. Na druhém místě Spojené státy, na třetím místě Rakousko a na čtvrtém Británie. Což z politického pohledu bude velmi zásadní, jak Brexit ovlivní ať už příjezdové nebo výjezdové mobility právě z Velké Británie. Já bych chtěl v závěrečné části své prezentace poděkovat. Mám tady pár příkladů toho, jak evropské fondy, respektive projekty, pomohly v boji s pandemií koronaviru. Už o nich byla tady řeč, budou o nich mluvit také vážení řečníci po mně. Takže rád bych tady zmínil samozřejmě projekt RECAPE, ČVUT, rád bych tady zmínil CEJTEC, rád bych zároveň tady zmínil Českou zemědělskou univerzitu, které podstatnou měrou přispěly. Rád bych zmínil samozřejmě testování a kapacity v testování, ať už od Biocevu, Palackého univerzity, CEJTECu, ale například také zapojení kapacit superpočítače IT for Innovations, které se rovněž byť nepřímo do tohoto boje zapojily. Takže chci velmi poděkovat řešitelům projektu, kteří jaksi ukázali, že dokáží využít to zázemí, které mají díky evropským fondům, ale zároveň patří velký dík také Evropské komisi, která umožnila to, aby tyto kapacity, které původně byly vytvořeny pro jiný účel, byly použity také na boj s koronavirem, protože víte sami, že evropské fondy jsou svázány poměrně přísnými pravidly a toto rozhodně nebylo jaksi samozřejmostí, takže velmi za to děkuji. Čím ukončit moji prezentaci? Už tady padlo, že základem a obrovskou přidanou hodnotou České republiky je rozvinutá infrastruktura základního a orientovaného výzkumu. Je rozhodně prioritou Ministerstva školství zajistit i v příštím programovém období, které se právě teď začíná vyjednávat, podporu orientovaného výzkumu. Protože jeho dopady, socioekonomické dopady, jsou nespochybnitelné. Jsou jiné než v případě výzkumu aplikovaného, nicméně jsou dlouhodobé, jsou zároveň poměrně stabilní, ale zároveň flexibilní. To znamená, to, co jsme tady vybudovali, ať už z národních nebo evropských peněz, umožní nám čelit budoucím hrozbám, kterým se pravděpodobně nevyhneme. Nicméně, kdybychom tady toto infrastrukturní zázemí neměli, pak by bylo, troufám si tvrdit, daleko hůř. Tedy pandemie koronaviru jasně ukázala, že intervence do výzkumu má smysl, mají smysl a proto věřím, že se nám o jejich přínosu podaří přesvědčit i Evropskou komisi, abychom zajistili stabilní financování právě například velkých výzkumných infrastruktur, o kterých tady dneska bude řeč po roce 2023. Děkuji vám za pozornost.